Číslo 9 Kavok s Taťánou Mášovou, dalším koněm do boxu. Sedmička Bounty zaváděn bez žokeje Michala Hroudy, ten čeká na konstrukci boxů. S Bountym zaváděn i druhý zástupce stáje The Sons of Sharpur Aidensfield. Toho v dostihu povede Adam Florian, má modrou čapku, Michal Hrouda na Bountym má červenou čapku. Kromě Aidensfielda ještě za boxy poslední čtveřice koní Wopard číslo 10, 11 Perzea, 12 Ballerina a číslo 13 Rabbit Eagles. Wopard s Vendulou Korečkovou už je připraven v boxech. Perzea s Lucí Fialovou vstupuje. Jako 11. s 12. potom Ballerina s Evou Buriánkovou a zbývá číslo 13 Rabbit Eagles s Jaromírem Šafářem. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl třetí dostih dnešního programu cena HC vervali v Dino Handicap čtvrté kategorie na 16 metrů dostartován. Po startu jde na špici dostihu Rumělka sledovaná Aidensfieldem a River Down. To je trojice, která zavádí pole na protilehlou rovinu. Na čtvrté pozici následuje Bounty, pátá Perze a šestý Has Demra, sedmý na bariéře Semtex. Koně vyběhly na protilehlou rovinu. Za Semtexem ve středu pole na osmé pozici následuje Kavok, dále je tam změjšku Rabbit Eagles. V zadní části pole pak jsou Mireček, Ballerina a pole uzavírající Wopard. Aktéři už za polovinou protilehlé roviny a do čela dostihu se posunula favoritka River Down s Kateřinou Bílkovou v sedle. Na druhé pozici drží bariéru Rumělka s Terezou Grbavčicovou, průběžně třetí je Aidensfield, čtvrtý následuje Semtex, pátý Bounty, na šesté pozici je tam Has Demra, za ním pak sedmá Rabbit Eagles, dále následují v té druhé části pole na osmé pozici Kevok, za ním je tam pak ještě Ballerina, dále Wopard a na poslední pozici se teď propadl Mireček. Aktéři jsou už v polovině oblouku před cílovou rovinou, do finiše zbývá posledních 500 metrů a v čele dostihu je to River Down před Rumělkou a Aidensfieldem. Na čtvrté pozici se stále drží Bounty, pátá je vnějškem Ballerina, koně jdou do finiše, posledních 400 metrů do cíle ceny HC Verva Litvínov, v čele dostihu je to stále River Down, útočí na ní Rumělka, třetí je tam pak Aidensfield, na čtvrtou pozici se tlačí Wopard, který jde z konce pole vnitřní stopou, má tam volný prostor. Posledních 150 metrů do cíle stále River Down vpředu, ale útočí na ní Aidensfield s Rumělkou a ještě je tam i Wopard pátý, potom Has Demra. River Down se snaží udržet vítězství a podaří se. River Down je první, na druhém místě pak Aidensfield, třetí Rumělka, čtvrtý Wopard a pátý Has Demra. To by měl být doběh dnešního třetího dostihu ceny HC Verva Litvínov. No a viděli jsme jednak druhé vítězství stáje doktorky Evy Něslaníkové a především vítěznou mosteckou premiéru v podání amatérky Kateřiny Bílkové, pro kterou je to zároveň první vítězství její kariéry. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech v cíli třetího dostihu, první místo číslo 5 River Down, druhé místo číslo 4 Aidensfield, třetí místo číslo 2 Rumělka, čtvrté místo číslo 10 Wopard a páté místo číslo 3 Has Demra.